Dobrý den, dneska si vyrobíme takového ptáčka. Budeme potřebovat jakýkoliv papír formátu A4, ale můžeme si udělat i z menšího. Nůžky, pastelky, fixy. Papír si vezmeme a přeložíme hraně. Děláme si trojúhelník, který když odstřihneme, vznikne nám čtverec. Mám přeloženo. Vezmu nůžky. Stříhám. Na stranu. Mám krásný trojúhelník, jak říkáme my s dětmi, šáteček. Nyní trojúhelník vezmu, přeložím na polovinu, zaríhnu, prostřed mám sklad. Vezmu jeden roh, přitisknu nahoru, zaríhnu, vezmu druhý, všim. Nyní vezmu dolní okraj a udělám větší záhyb. Asi takhle. Potom ohnu jeden roh a druhý. Celou práci otočím. Tohle to už máme celé tělo. A tady nahoře vezmeme asi takovýhle kus, přehneme a máme zobáček, abychom tady nahoře neměli rohy, aby to nebyl spíš čertík. Vezmeme nůžky, zastřihneme kulka, nahoru nakreslíme oči. Tady máme zobák. A na tělo můžeme nakreslit peří. Třeba taková hlevečka. Si takhle rozložím, aby se mi lépe kreslilo. Aby mi to neujíždělo. Máme peříčka. A pokud chceme, můžeme si vystřihnout z kousku třeba oranžového papíru nohy. Máme dvoje pařádky, dvě nohy. Vezmeme si lepidlo. Vezmeme si lepidlo a nohy přilepíme do spodu pod tělíčko. Musíme lepit ne na ruku, už jsem jako děti, mám ruce od lepidla. Tak. Už máme dva ptáčky, jednoho s nožičkami.
druhého bez nožiček. Hezké tvoření.